Tak, můžem. Takže gratulace k loňské sezóně a gratulace taky k podpisu smlouvy s klubem New York Rangers a rád bych s tebou udělal malý rozhovor vlastně na téma obránce, respektive výchova obránce. Dokážeš si ještě vzpomnět na své začátky v žácích, jak tě trenéři vedli, jestli jsi vždy chtěl být obráncem, nebo jsi byl spíš útočné ladění, chtěl jít do útoku, ale obránci, trenéři ti dali roli obránce a šel vlastně na pozici obránce, ne protože ty chtěl, ale protože tam dali třeba trenéři. Tak děkuji moc. Začínal jsem vlastně asi ve 4 letech, kdy jsem tady začínal v přípravce a ve škole bruslení. To byly úplně takové moje první začátky a potom jsem vlastně tady ve Zlíně absolvoval všechny ty mládežnické kategorie a jak jsi říkal, jestli jsem byl chtěl blízkého obránce, tak vyloženě ne. Já jsem vždycky měl takové trenéry, kteří mě klidně dávali i na post útočníka, takže v těch mládežnických kategoriích jsem nehrál na vyloženě obránce. Takže myslíš si, že pro tebe bylo přínosné, že jsi nehrál prostě jenom pozici obránce, ale že vlastně dokázali ti trenéři prostě dát nejenom roli postbeka, ale střídali ti prostě na postech, řeknu obránce, útočník a určitě si myslím, že i pomohlo. Taky si myslím, že mi to pomohlo, protože jsem se vlastně naučil hru na obou koncích hřiště, takže si myslím, že to pro mě bylo určitě prospěšné. Tvůj vzor, když byl malý? Tak. Spíš útočníci nebo obránce? Ne, tak určitě byl obránce. Já jsem tady vlastně ze Zlína. Jsem chodil na hokej, takže úplně jsem obdivoval Martina Hamrlíka a Karla Rakunka, takže to byly moji dva takové vzorové, na které jsem tady chodil každý zápas dívat. Asi znám jako kreativní obránce, obránce, který rád podpoří útok. Tuto vlastnost určitě jsi měl odmala. Co se týče vedení trenérů, snažili se tě v tom podporovat, snažili se tě tlačit do té kreativity, nebo někdy, když řeknu třeba se hrálo na výsledek, tě spíše svazovali a musel splnit třeba jenom defenzivní povinnosti? Tak já si myslím, že docela štěstí na ty trenéry, že všichni trenéři, co mě vedli, tak si myslím, že chápali tu moji roli a jaký jsem typ hráče, takže si myslím, že mě v tom určitě podporovali, jak třeba jsem se tlačil do útoku, tak v rozehrávání puku a tady v těch věcech ofenzivních, ale na druhou stranu z takových typů, jak jsem já, tak vím, že někteří trenéři rádi nemají, tak třeba potom, jak jsi říkal, že se hrálo už o výsledek, tak jsem určitě musel zůstat vzadu a třeba držet si ty defenzivní úkony. Ale podstata byla taková, že trenéři tě prostě nebrzdili, spíše tě podporovali pouze v určitých kritických třeba chvílích zápasů, tě trošičku stáhli směrem dozadu. Setkal se i s trenéry, protože samozřejmě kreativita a chuť hrát dopředu, podporovat útok, z toho taky někdy pramení prostě chyby. Trenéři vyčítali ti chyby, co se týče toho, že jsi to třeba zatím technicky nezvládl a zakazovali ti ty věci dělat, anebo spíše viděli tvou myšlenku, v té myšlence tě podporovali, byť to třeba technicky zatím nezvládl. Tak určitě mi ti trenéři k těm věcem říkali daleko moc věcí, ale nepamatuji si trenéra, který by mi to nějak vyloženě zakazoval to útočení nebo tohle. Spíš, když už jsem toho měl moc a už moc bylo vymýšlení a moc útočení, tak spíš až potom přišli trenéři a říkali, už toho je dohodně, už se stáhni a drží ty úkoly, které měli. Když to rozdělím do třech takových kategorií, žáci, dorost a muži. Samozřejmě čím vyšší kategorie, tím větší tlaky na výsledek. Změnili se i ti trenéři, že třeba v žácích ti nechávali větší volnost, dorostu prostě ti už víc svazovali a v mužích už ti třeba zakazovali, anebo prostě ten přístup byl pořád stejný, že pořád dokázali ti trenéři vidět vlastně tvoje přednosti ve hře dopředu a v tom ti prostě podporovali, byť to bylo na jakékoliv vlastně té úrovni. Já si myslím, že to bylo víceméně všude stejné, kromě prvního roku, kdy jsem vlastně šel do mužů, tak to mě pan Vlach spíš tak držel vzadu, že jsem se spíš tak oťukával, že jsem nevěděl přesně, co od toho hokeje čekat. Takže to byl jediný takový ročník, kdy jsem se držel trošku vzadu. Jinak si myslím, že všechny ty sezóny, co jsem tady odehrál, tak mě trenéři podporovali v tom vlastně v té mojí hře a dávali mi, si myslím, skoro veškerou volnost. I tě nějakým způsobem třeba trenéři motivovali k tomu, aby prostě
se nezatahoval, snažil se prostě opravdu pořád být útočný, laděný, kreativní, jo, měl jsi od nich nejenom podporu, ale taky třeba i nějakou mimořádnou motivaci? Tak určitě trenéři věděli, že to umím zavést dopředu, nebo že jsem ofenzivně laděný hráč, tak si myslím, že mě k tomu někdy nabádali, že úplně mi to nezakazovali. A potom třeba v mužích jsem měl na to strašně štěstí, že jsem měl strašně dobré spoluhráče, že jsem hrál třeba s Petrem Čánkem, který věděl, jak se hraje prostě moderní typ hokeje, tak ten to třeba po mně vyžadoval teď v pohru. Na to já bych rád navázal, vezmu Martina Hamrlíka, ty jsem zažil co by hráče, zažil ho teď co by trenéra. Zeptám se, Martin, co by hráč? Snažil se ti v tomto pomoct, usnadnit ti tu roli, vysvětloval ti ty věci, protože on samozřejmě taky je velmi útočně laděný vlastně obránce. Dostal se na pozici vlastně trenéra, neustále tě samozřejmě v tom asi podporoval. Dělali jste spolu speciální tréninky, pomohli ti třeba tady tyto speciální potom tréninky a samozřejmě i jeho rady, jak co by hráče, tak co by trenéra? Myslím si, že každý zápas a každý trénink mi s ním pomohl, protože jak jsem říkal, já jsem tady odmala na něho chodil dívat na každý zápas a to bylo vlastně tady 20 let obránce číslo jedna, takže se dá říct, že my jsme tady všichni k němu zlíželi a potom já jsem měl to štěstí, jak jsem došel do prvního týmu, že jsem dostal hned skřínku vedle Martina, takže to bylo něco úžasného proti mně a sledoval jsem ho na každém tréninku, na každém zápase, prostě jak dělá, jak řeší různé situace a tady ty detaily, jak řeší a myslím si, že každý trénink mi dal strašně moc a potom, jak přešel do pozice trenéra obránců, tak myslím si, že po každém tréninku se mi věnoval, jsme dělali nějakou střelbu nebo nějaké cvičení, které měl většinou od bráchy Romana Senál, takže to bylo parádní cvičení a věnoval se mi na suché přípravy, jsem se třeba vracel po zranění, takže taky Martin mi dal strašně moc. Když to zhrnu, určitě je dobré, když prostě v tom klubu je ofenzivně laděný vlastně obránce, ten ofenzivně laděný obránce je řeknu vzorem pro mladé a ti mladí prostě chcou ho takto vidět. Pokud by tady řeknu třeba Martin nebyl, nebo tento typ beka nebyl, myslím, že by to třeba ovlivnilo, že bys nebyl tak ofenzivní? Jako je to možná, jak jsem říkal, já jsem tady odmala chodil na jeho na každý zápas, takže já jsem prostě věděl, jak on to řeší ty situace, prostě on byl, říkám, on byl pro mě vzor a snažil jsem se potom na svých tréninkách to řešit podobně jak on a zkoušet ty jeho věci, které jsem od něho odkoukal, takže určitě si myslím, že to je dobré takového obránce mít. Ještě se vrátím vlastně k Martinovi, určitě teďka spolu jste hodně trénovali. Trénovali jste spolu každý den na ledě, nechával si tě, pracovali jste spolu. Zeptám se, změnila se ta četnost třeba těch tréninků v pozici, kdy on byl ještě jako hráč a kdy už byl jenom jako trenér, bral si i vás jako mladé trošku stranou a snažil se prostě vám předávat ty své zkušenosti, co by byl jako hráč? Tak když byl jako hráč, tak to spíš si mě vzal nějak individuálně, že jsme spolu dělali různé cvičení a předával mi vlastně ty věci, že mi to říkal a potom jak došel do pozice obránců, trenéra obránců, tak nás měl vlastně všechny na starost a jak jsem říkal, po každém tréninku jsme dělali nějaké krátké cvičení, ne nic extra dlouhého, ale nějaké krátké, třeba 10-15 minut po každém tréninku nějakou střelbu nebo bruslení nebo takové věci, takže já jsem za to byl strašně rád a on mi vždycky k tomu řekl, jak by to řešil on, jak by to on dělal, takže si myslím, že mi strašně pomohlo. Vrátím se ještě k Petrovi Čánkovi, samozřejmě lídr z Hlinského mužstva, neskutečné zkušenosti hokejové. Byl i on ten, který prostě viděl v tobě toho ofenzivního hráče a vloženě prostě chtěl tu podporu, vyžadoval to po tobě a jasně ti řekl, chci, aby prostě ty jsi podporoval útok, prostě máš na to, chci, abys prostě hrál tady tento typ hokeje, aby prostě my jsme mohli útočit ve čtyřech a ne třeba nebo třech hráčích. Přesně tak, já to vlastně od mých začátku v prvním týmu vyžadoval, protože taky viděl, že to nějak umím, nebo že jsem to tak nějak hrával, tak to říkal, že by byla škoda, kdybych to prostě potom nehrál dál a říkám, že to hráč strašně moc zkušenost má, prošel si moc top klubů v Evropě nebo NHL, takže ví, jak se hraje ten moderní hokej, takže ten to po mně vyloženě vyžadoval. Jak často
řeknu se zvěnoval, nebo v současné době věnuješ střelbě, individuálním prostě dovednostem, jestli ta četnost těch individuálních tréninků samozřejmě s vyšší kategorií prostě rostla, jestli v žácích třeba dělal ještě jiný sport a k tomu vlastně potom, nebo respektive hokej a k tomu další sport a postupem třeba řeknu ten sport vymizel a pak už ten sport vlastně vyměnil za třeba střelbu, speciální, další dovednostní věci. Tak já jsem jiné sporty dělal jenom tak, než jsem přišel na sportovní školu, protože potom už na to nebyl čas. Chodil jsem do plavání nebo hrál jsem fotbal, ale jak jsem potom začal chodit na sportovní školu, tak už těch tréninků bylo víc a už na ty ostatní sporty nebyl tolik čas, takže jsem se věnoval 100% hokeji a potom, co se týče těch individuálních tréninků, tak to si myslím, že mi strašně pomohlo. To hlavně jsem začal individuálně trénovat potom v mužské kategorii, kdy jsme vlastně měli po tréninku ještě volný led a dá se říct, že jsme mohli být na ledě, jak dlouho chtěli, takže buď s Martinem nebo s ostatníma spolkama týmu, vždycky jsme si dali nějaké cvičení a snažili jsme se nějak na tom pracovali, na střelbě nebo na technice. Zeptám se, utkání si na modré čáře, vypjaté utkání, co všechno dokážeš registrovat? Dostaneš kotouč, si na kotouči, dokážeš registrovat kompletně celou situaci, jakým způsobem řeknu soupeř brání, kdy máš spoluhráče. Je to hodně dílem toho, že získáváš samozřejmě zkušenosti, anebo je to prostě přirozená cesta nebo přirozená.